a od 4 metrů se do Japonska. Máme tady už vlastně docela historický vůz Nissan Sunny GT-i.
třetí místo mezi soudobými automobily a první místo ve své třídě SA2. Takže veliká gratulace od téhle posádky. Pozor, pozor, je tady klusko a je tady trochu nebezpečno, ale když jste zvládli nástroj soutěže, tak jsem rád, že jste zvládli cílovou rampu. Z třetí nejrychlejší posádkou K4 Pohánu České republiky